Myslíte si, že máte úplně všechno, co potřebujete pro hraní, ale chybí vám inspirace. Rozumím tomu, na začátek to může být trošku problém, ale přesně kvůli tomu, aby to až takový problém nebyl, jsme si pro vás připravili tenhle ten díl pořadu Příručák pro drača. Víš? Nevíš? Už víš! Pam pam pam, tady máš pam pam Příručák, Příručák, Příručák pro dračák. Pam pam, dračák. Příručák pro dračák. Kde začít? Co dělali postavy včera? Co budou dělat zítra? Kdo tam vládne nebo jak to vlastně celý funguje? Všechno je relevantní. Nezapomínejte, že to je hra. A hra vás musí bavit. A přesně proto se nebojte sáhnout po světech, který znáte a který máte rádi. Dobře, dám příklad. Pán prstenů. A teď zapomeňte na nějaké společenstvo. Vy buďte tím společenstvem. Ani nemusíte být v rozdílný rasy. Buďte všichni lidi, je to jedno. Nebo... Dobrá, chcete být na té druhé straně? Fajn, Uruguay a přineste mi toho pytlíka. Dobře, neznáte Pána prstenů? Dám jiný příklady. Warcraft, Warhammer, Eragon, Harry Potter a víceméně jakákoliv jiná fantasy knížka, kterou znáte. Nebo když nechcete fantasy, tak co třeba sci-fi? Máme Star Wars, Star Trek, Stargate a ještě x dalších star. Nebo vám to přijde moc daleko, tak můžeme jít o něco blíž. To třeba Cyberpunk nebo Deus Ex, to je docela blízká budoucnost. A nebo chcete spíš tu pochmurnější budoucnost, post-apo, Mad Max třeba, nebo trochu jinak, Matrix, nebo Terminator, proč ne, všechno může být. A nebo pokud máte holky, se kterýma chcete hrát, upíři, no, třeba upíři deníky nebo stmívání, jasná volba. A pokud se třeba ani na tohle to necítíte, tak zkuste Asterion. Nebo Končinu. To jsou světy, ty už jsou dávno hotový a můžete začít hrát třeba hned. No a máte to. Vyberte si kterýkoliv svět, vložte do něj vaše postavy a můžete začít hrát. A nezapomeňte. Nic není pravda a vše je dovoleno. Příručák, Příručák pro dračák. Pam, pam, dračák. Příručák pro dračák. Proč to ještě jste?